Ahojte, vítám vás u dalšího dílu Roku s vinařem. Omlouvám se za takovou dlouhou pauzu, ale trošku jsme nestíhali, měli jsme moc práce jak ve sklepě, tak na vinohradě, ale konečně jsme tady a dneska vám ukážeme nejkouzelnější práce z celého roku, takzvané zelené práce. Proč jsou kouzelné? No protože vás potom bolí kouzelně záda a úplně celý člověk. Jak vidíte, odposledně se vinohrad krásně zazelenal, což značí jediné prácu. Opět. Na zelené práce budeme potřebovat ruce, nůžky a 14 dní v lázní, aby jsme se z toho pak dostali. Odposledně my jsme trošku víc jako opálení, je to z toho důvodu, že jsme každý den v moravském solárku neboli vinici, takže opravdu toho sluníčka teď máme až, ale zpátky k těm zeleným pracem. Když vidíme samotnou hlavu, která už opravdu narostla, jsou tam tažně, respektive letorosty a tady vidíme na kmínku takové podrůstky nebo výrůstky, které musí jít pryč, jo? Ty tam nesmí zůstat. Takže pěkně každou hlavu zvlášť, tohle je právě ta nejexkluzivnější práce, z toho vás nejvíc bolí záda, musíte jít a takhle oštípat a očistit každý kmínek zvlášť. Samozřejmě, čím častěji to děláte, tím je to jednodušší. Když se na to vykašlete, tak potom tady necháte doslova ruce a i ty zmiňované záda. Tak a pomaličku jdeme nahoru a vidíme, že tady máme další podrosty, takže ty takhle vylomíme, protože se nepotřebujeme mít úplně takový nárůst zeleného, házíme do řádku. Potom, jak vám vyrůstá nahoru, tak se letorosty ohýbají do řádku a vy je potřebujete dostat mezi právě ty dva dráty, které jsem vám ukazoval při vyvazování vinné révy. Takže jdete a takhle každý zvlášť zastrčíte, aby to mělo dobrý nárůst a ten vinohrad rostl nahoru, protože on má tendenci se roztahovat směrem do řádku. Tak a když to máte takhle zastrčené, tak potom právě na řadu přichází nůžky a jdeme na takzvané sečkování. Musíte jít a takhle pěkně celý řádek projít a prostříhat to, abyste to měli pěkně zarovnané jako zahrádku. Zelené práce nám zabírají čas zhruba od dubna až do samotného vinobraní. Takže nejvíce času teď netrávíme ve sklepě, ale právě na vinicích, aby to tady probíhalo všechno v pořádku a vinohrad byl i trošku prozdušněný. Nemůžeme se na to úplně vykašlat, pak by se z toho stala takzvaná džungle a i ten nárůst samotných hroznů by nebyl úplně optimální. A tady už se můžete podívat, jak vypadají hrozny v samotném začátku. Už je to odkvetlé, máme krásně malé zelené bobulky. Takže teď už se budeme jenom modlit, aby nepřišly nějaké velké kroupy a aby nám to vinohrad nezničilo. Zatím počasí vypadá nadějně, takže doufáme, že všechno bude probíhat tak, jak má. Takže tohle bylo dneska krátké video. Je krátké i proto, protože si musíme konečně trošku odpočnout. Tady z našich zelených prací už toho máme dost. Takže děkuju vám za pozornost a příště se uvidíme u dalšího videa a myslím si, že už by to mohlo být i při vinobraní. Tak se mějte pěkně a ahoj.